Zdravím všechny příznivce našeho online hubnutí s Alenkou. A dneska tady máme Alenku, aby jsme se jí zeptali na pár otázek. Alenka zaznamenala výborné výsledky, má velký úbytek v centimetrech, i co se týče tukové hmoty, nárůst svalové hmoty jsme zaznamenali, takže bych se jí chtěla zeptat, jak těžký nebo lehký bylo změna vůbec stravovacího režimu a režimu cvičení. Bylo to těžký, myslela jsem si, že to nebude takhle těžký, ale myslím, že ten měsíc mi trvalo, než jsem se do toho dostala, než jsem se prostě najela na tu stravu, co jsi mi doporučila, než jsem se zžila prostě sportovat, že jo, chodit večer od dětí. Manžel samozřejmě zaznamenal velkou změnu, protože teďko večery tráví s dětma von, ale musím říct, že dá se to, trvalo mi to měsíc, ale bylo to těžší, než jsem myslela, když jsem do toho šla, říkám si, to bude super, prostě jo, nakoupím si pár jídel, pár věcí, co jsem mi dřív nejedla a holt tu hodinu denně, ježišmarja, co se děje, co to je, že jo, hodina denně a bohužel se třeba dětma nejde. Takže ten sport bohužel nedávám tak, jak jsem si původně plánovala, ale jídelníček musím říct, že dodržuju na těch 95% určitě, takže jsem na to ráda. Takže dá se to nějak zvládat se třema malýma dětma, Dá, když člověk chce. dá, musí člověk chtít, tak. A jedná se, aby si řekla našim příznivcům, jedná se o nějaké hubnutí nebo o co se jedná? Změna stravovacího režimu nebo držíš nějaký diety, máš hlad nebo jak probíhá ten režim, aby si dokázali představit? Vůbec ne, to právě naopak, když ze začátku člověk asi trošku hlad má, to jsem zaznamenala v tom, že jsem si nedávala tak velký porce, že jo, člověk mezi těma jídlama nejí, takže to je další věc, že jo, nezobat všude okolo, když člověk vaří, jo, neochutnávat každý sousto, což jsem dělávala docela často. Takže to jsem zaznamenala z začátku trošku hlad, ale teď už musím říct, že jak se jí pravidelně prostě po 2 hodinách, tak mám nastavený v mobilu prostě upozorňování a jak říkám, prostě najím se a než se otočím, tak už mi zase pípá telefon, že mám zase něco jíst, tak si říkám, ježišmarja, už zase. Takže je to opravdu, není to žádný hubnutí, je to jenom o tom uspůsobit si ty množství toho jídla, že jo, a přizpůsobit si, že nemůžu takový těsto, nemusím jiný, že jo, ale to v podstatě člověk ani nezaznamená, chutná to všechno skvěle a musím říct, že jsem přišla na chuť cizrna, pohanka a takové věci, co jsem dřív vůbec s tím nevařila, tak teďko úplně v pohodě a chutná to mě i dětem, takže super. Ještě se zeptám, v těch úbytku těch centimetrů jsme tam zaznamenali velký úbytek, 10 centimetrů vlastně od počátku přes hrudník. Protože pro některé ženy je to něco, co je negativně ovlivňuje, tak u tebe je U mě to... určitě ne, já naopak, já jsem od malinka dost obdařená v hrudníku, že jo, takže já jsem ráda každý centimetr oslavuju maximálně, protože u mě je to až otrava, ten objem, co nosím, takže čím menší, tím lepší pro mě, super. A když se zeptám, co se týče nějaký konfekční velikosti, zaznamenala si už nějaký rozdíl? Určitě a trošku negativní, protože jsem si nakoupila věci na cvičení a dneska jsem zjistila, že když jsem šla cvičit, že mi je všechno velký. Takže to mi trošku mrzí, přemýšlím, jestli to schovávat, ale asi ne, prodám to a musím si koupit menší velikost. Tak to je takový, jako že jsem si říkala, no, hezký věci jsem si nakoupila, bohužel velký. A starý šatník jsem vydala, co jsem si schovala co jsem nosila před těhotenstvím, tak to jsem vytáhla ze skříně a všechno mi je, takže to je super. A co se týče pocitu, nějaký energie, vitality? Nejsem nervózní, na děti jsem hrozně, ne milá, ale milejší určitě, snesu víc, nejsem unavená, jsem dobře naladěná, cítím se líp a je to všechno tak jako, já vím, že to tady bude znít jako, že všechno super, ale ono to tak opravdu je, funguje to na 100%. Takže zatím spokojenost. Jak na to reaguje okolí nebo rodina? Tak myslím spíš v tom smyslu podpory. Jo, toho manžel okolí. super, ten je moc rád, ten to všechno uvítal a jako rodina samozřejmě tam je velká podpora. Trošičku vidím v okolí, že se snaží mě tak jako dej si, úplně ne ta no přesně tak, ale to
to ze začátku, teď už zjistili, že se mnou nehnou, takže už to v podstatě ne. Myslíš si, že je důležitá podpora okolí rodiny, Určitě. hlavně blízkého? Určitě. Šlo by to asi daleko. Já u sebe to cítím ne ani tak v tom jídelníčku, protože si vařím sama, že jo, manžel ten je v práci, takže ten doma opravdu jenom večeří, takže to má jedno, co mu na ten talíř dám v uvozovkách, že jo. Ale v tom sportu, že prostě kdybych neměla tu podporu v rodině a neměla bych ty děti kam dát, tak bych se prostě nikam bych se nedostala a všechno by bylo v podstatě zbytečný, že jo. Takže v tomhle to je velký plus pro mě, no. Dobře, poradila bys si něco lidem, kteří nás dneska sledují a drží ti palcem? Tak když chcete zhubnout, musíte se zakousnout maximálně prostě a věřte tomu, že to není jednoduchý a že ten člověk opravdu musí chtít zhubnout. A co třeba chutě na sladký? Lidi hodně zajímají, že hodně klientů má nějaký chutě na sladký, vyloženě jsou závislí a nedokážou si představit, že by jakýkoliv varianty sladkostí nebo nějakých věcí, které jsou takzvaně požitkářské, vypustili z toho jídelníčku. Jak těžký bylo tohle zvládnout? Taky ze začátku jsem pociťovala, že ten problém tam mám, že jako chodím a něco bych si dala. Ale musím říct, že jsem začala jíst hodně ovoce a to ovoce mi bohatě stačí na to, aby jsem si zahnula tu chuť na sladký. Takže tam je to zase o tom zvyku a spousta lidí má právě ten blbý návyk, že jí hodně sladký. Já jsem měla třeba to, že jsem si každý den po obědě dala kafe a k tomu jsem musela mít sladký. A to jsem si nedovedla představit, že zvládnu bez toho. Dá se to úplně v pohodě prostě. Člověk je tak najedený z toho oběda, že ani nemá chuť. Jo, něco do sebe cpá dalšího, dá si to kafe a za 2 hodiny už je zase svačina, kde třeba já si dám jogurt s tím ovocem, když mám jeho chuť na sladký a bohatě mi to stačí. Super. Ovlivnilo to nějak, protože máš malinkýho chlapečka, toho 3. a ještě kojíš, to znamená ovlivnilo to nějak toho prcka? Musím říct, že asi jo. Konzultovala jsem to s pediatrem, byl tam jako jeho úbytek váhovej, jo, ne nějaký razantní, ale byl, tak jsem se ptala doktora a on říkal, že prostě i to dítě si musí zvyknout na to, že to mlíko není tak sladký a plný těch negativních sacharidů, že jo, ale taky to zvládl v pohodě a zase přibývá dál, takže tam šlo zase jen o to zvyknutí. Nějaký ten přechod. Přesně tak. Jinak náladově to všechno bylo v pořádku. Tam nic nebylo. Ne. Dobře, tak já si myslím, že jsme vyčerpali nějaký dotazy a budu se těšit na příště. Mějte se hezky. Naschledanou. Naschledanou.